je na trati. Veškerá pozornost znovu k dálce, protože Juan Miguel Echevarria vstupuje do závodu a to je důvod k tomu, aby všichni zbystřili. A Kubánec letí daleko. To je úvod jako hrom podání Echevarrii. Připomínám rekord meetingu Ivana Pedro za 8.35. To si myslím, že je Echevarriova vzdálenost a Kubánec překonává tento výkon, který platil od roku 1998. Juan Miguel Echevarria a 8 metrů 40 cm. Úžasná záležitost tohle bezstarostného kubánského mladíka, který si nedělá s ničím hlavu. Prostě závodí, jde do toho naplno. Čeští reprezentanti Jakub Zemaník a Jan Frišce se řadili na 20. respektive 21. pozici. Čas Zemaníka 8.09.63, také osobní rekord. To, co předvedl Echevarria, jste viděli. Jsme znovu v dálce a sledujeme držitele rekordu tohoto meetingu. Echevarria letí opět daleko. Tak je to snad ještě dál než tomu úvodním pokusu a je neuvěřitelné, co v sobě má tenhle ten obrovský dálkařský talent. Juan Miguel Echevarria letí opět dál. 8 metrů a 54 cm, tak ten starý rekord, v vozovkách starý, vydržel jenom pár minut, protože ho jeho držitel opět vylepšil. 8.54 a Echevarria si jako odměnu odnáší i nový osobní rekord. O 1 cm zlepšil ten nejdelší regulérní pokus, který předvedl ve Stockholmu, čili 8.53, takže teď už je o centimetr dál ve své kariéře a o centimetr blíž cíli, o kterém všichni... Nejrychlejší tlucet této sezony. Absolutní pozornost, Juan Miguel Echevarria a jeho třetí pokus. A po tom, co jsme dosud viděli, musíme se naprosto soustředit a užívat si výkony tohoto mladíka. Další dlouhý skok přes 8-metrovou hranici a Echevarria překonává znovu sám sebe. Tentokrát je to 8 metrů a 660 cm. Nejlepší výkon světa tohoto roku. Znovu vylepšený osobní rekord a samozřejmě také rekord meetingu. Tak co ještě předvede tenhle raketák? To je až neuvěřitelné. Kam posouvá každým skokem Echevarria tu známku své kariéry. 8.66 s podporou 1 metru za sekundu do zad v pokusech. Potom 7.73, průběžná pátá příčka. Teď Echevarria vynechává čtvrtou sérii a jde rovnou na pátý skok. Tak. Ještě asi chtěl ušetřit nějakou energii pro tento pokus. A Echevarria letí opět daleko. 8.50 a to je to, o čem hovořil. Když se ustálí někdo na 8.50, už může uskočit na 8.60, 8.70. Už je zkrátka hodně blízko i k jeho světovému rekordu. A v případě Echevarrii tohle platí ve 100%. 854 cm, fenomenální série skoků před vítkovickým publikem. Tak, to je skutečně fenomen. Marcela Pírková, nejlepší výkon sezony, 23.55. Sedmé místo a Miša Paulová osmá. Echevarria a jeho rozloučení s Ostravou. Tak, tentokrát bohužel s přešlapem, ta dálka byla znovu úžasná, ale Echevarria přešlápnul a teď musí všichni poděkovat tomuto mladíkovi, protože představení, které se hrál před ostravským publikem, bylo opravdu vící a Echevarria byl možná úplně tou největší hvězdou dnešního večera. A my se hrozně těšíme na to, co předvede při svých dalších startech. 8.66 Ostrava viděla nejdelší skok kariéry tohoto chlapíka. Je to výkon na hraně nejlepší 20 pokusů všech dob dálce. A Echevarria je skutečně kometou, která zazářila a doufejme, že bude ještě dlouho
svůj lesk posílat do světa. V tom úžasném závodě dálkařů porazil Echevarria o 35 cm druhého. Wanyoungu sama je